ale teď se snažím, i chudáci moji studenti to teda poznávají, a že se snažím hodně pohybovat po Blízkém východě, a respektive po severní Africe a tady ty místa, které mě zajímají, baví, máme nacestovaný, takže si myslím, že těm studentům to můžu předat. Dokonce loni jsme byli se studentama v rámci výuky v Istanbulu na 5 dní, jsme měli středověk, že Byzantskou říši, Osmanskou říši a tak dále, tak aby si to taky trošku zažili. Hezky. Takže zdar lidi, já jsem Pavel Adventurer a dneska jsem tady na festivalu, Travel Festivalu tady v Brně, v expedičním klubu, je to tady každoročně už na začátku prosince a odchytil jsem tady Jirku Kaláta. Ahoj. Já tě zdravím, ahoj, čau. Jirka Kalát je učitel dějepisu a cestuje rád po Blízkém východě. Je to tak? Jo, sedí. Paráda. Já jsem dneska viděl jeho přednášku o tom, jak byl v Maroku. V Maroku si říkal, že jsi byl po čtvrté? Po čtvrté, no. Takže a vlastně si i říkal, že tam už teďka bere sebou nějaký výpravy, nějaký skupiny lidí, ukazuješ jim to? Jo, teď jezdíme s jednou miniaturní česko-marockou cestovkou od Terky Huclový zažít Maroko a vlastně vozíme tam vždycky malinkatý skupiny a projíždíme prostě obecně ty jako nejhezčí místa v Maroku, ale zároveň, a to pro nás dělají místní kluci, to znamená vlastně spíš jakoby jezdíme s místňákama, což je vlastně hrozně jako super. Za prvý, oni dokážou zařídit všechno, co je potřeba, ale za druhý člověk se trochu přiblíží té zemi, i když je tam jako turista, tak ale furt je to jako lepší, než když tam potom jedeš s nějakou buď velkou cestovkou nebo jenom sám autem, tak prostě má to svoje kouzlo. Jasně, úplně tomu rozumím naprosto s ním, jako s ním, paráda. Tak to bylo takové jako pro začátek a já tě zase tak dobře neznám a patrně možná i mnozí z diváků, těžko říct. Každopádně, jak ses třeba k tomu cestování dostal? Teda ještě si jako dovtípím, že jsi asi studoval nějakou výšku, teda tu historii, někde možná na Palackým nebo někde v Praze na UKčku. Ale já jsem studoval nějakou dobu na Palacké univerzitě žurnalistiku, pak jsem odjel na Blízký východ, a pak jsem se vrátil, dostudoval jsem si pak vysokou školu na Karlovce a dodělal jsem se vlastně učitelský minimum, abych mohl učit. Takže taky jako komplikovanější, ale někdy to k tomu spěje. Tak ono se říká v křesťanství, že boží cesty jsou nevyzpytatelné. Přesně tak. A to se tak jako vyvíjí, že jo, člověk tak jako prochází. Jasně, rozumím. Nádhera. Takže vlastně a ten dějepis teda, ta historie, to je jako celý svět, nebo si pak nějak zaměřil třeba na ten Blízký východ? Hele, já miluji dějiny jako obecně, to znamená jakýkoliv dějepisní téma je pro mě zajímavý, zvlášť potom třeba jako 19., 20., začátek 20. století je super. Miluji Římskou říši, jako obecně dějiny Říma jsou pro mě jako dobrý, ale teď se snažím, i chudáci moji studenti to teda poznávají, a že se snažím hodně pohybovat po Blízkém východě, a respektive po severní Africe a tady ty místa, které mě zajímají, baví, máme nacestovaný, takže si myslím, že těm studentům to můžu předat. Dokonce loni jsme byli se studentama v rámci výuky v Istanbulu na 5 dní, jsme měli středověk, že Byzantskou říši, Osmanskou říši a tak dále, tak aby si to taky trošku zažili. Hezky. A teďka teda ještě pro představu na jaký škole, kde učíš? Já učím na Pražském humanitním gymnáziu, kousek pod Vyšehradem v Nuslích. Nádhera. Hezky. Dobře, tak teďka teda už si teda vyjmenoval tady nějaký Istanbul, Maroko. Kde jsi teda všude byl? Jak to třeba začalo, ta cesta, která byla první země? Jak se dostal na Blízký východ? Hele, paradoxně pro mě první velká země z Blízkého východu, nebo první obecně velká země, moje první cesta byla do Estonska, což je taková země, polovina lidí neví, kde to je. Málo kdo tam byl, a když už tam někdo byl, tak byl maximálně v Tallinnu. To znamená, pro mě to bylo skrze Estonsko a potom jsem na rok odjel do Jeruzaléma bydlet, kde jsem vlastně jako procestovával Izrael, Palestinu a celý tady to území. A pak už to pokračovalo Irán, Irák, Egypt, Maroko, Mauritánie, Jordánsko a tak. Hezky. Rozumím, takže cesta na Blízký východ začíná přes Estonsko. Já, člověk musí někdy jako začít cestovat, že jo, ono jako přece jenom jako Blízký východ může být komplikovaný trochu z mnoha důvodů, ať už byrokratických nebo jinak, má strašně špatný jméno obecně mezi lidma. Znamená, bylo dobré se trošku jako některé ty cestovatelské věci naučit jinde, než jako hned vyrazit prostě do Iráku a doufat, že to nějak dopadne. Rozumím. A takže ta první cesta do Estonska, a kolik ti bylo let? Hele, to mi bylo 20, 19, myslím. Kolem 20 mi bylo taková jako první větší cesta, já už jsem předtím měl jako dost nastopováno po Evropě jako obecně, ale to byla jako další cesta, taková intenzivnější i pro mě, i víc jsem se tomu jako věnoval. Do Estonska jezdím, do teďka s tomu věnu.
Jo, super. A teďka už se z toho zase dotkl, takže jsi jezdil stopem před tím Estonskem a do Estonska taky jako stopem? Ne, do Estonska jsem letěl, byl jsem jako dobrovolník s Evropskou dobrovolnou službou, takže jsem tam na rok, vlastně na celý rok jsem tam odjel dobrovolničit. Jasně, takže já jsem se právě chtěl zeptat, jaký způsob cestování, jako, takže to byl spíš takový jako pobyt, pracovní, dobrovolníčení. Tak, to jako pracovní pobyt, který samozřejmě byl, řekněme, studentský, to znamená málo peněz, ideálně hodně muziky za to málo peněz, to znamená, dost jsme toho nastopovali, dost jsme nechodili, já obecně do teďka furt chodím, už tolik nestopuju, ale chodím furt rád, takže trekujeme, chodíme. Rozumím. Dobrá, takže potom vlastně Estonsko, jasně, a Izrael, Palestina. Co se tam dělo, co jsi tam byl, co jsi tam dělal, jak dlouho jsi tam byl? Hele, byl jsem na 12 měsíců, staral jsem se o mentálně postižený děcka a mým cílem bylo tu zemi obecně ten region jako poznat, nějakým způsobem si poskládat dílky, určitý skládačky, což se mi samozřejmě nepovedlo, protože já jsem se vrátil a zjistil jsem, že to je mnohem méně, než když jsem tam jel. Protože jsem to měl jako hodně nastudováno a hodně načteno. Ale uvedl mě to do toho regionu, jsem za to strašně moc rád. Zažil jsem si skoro všechno s obou dvou zemí. To znamená, pro mě to byl velký takový jako křest ohněm, ale zároveň i jako ukázka, že spoustu věcí jde. A když člověk chce a nějak si to jako dobře naplánuje, připraví, tak se může dostat vlastně kamkoliv. Krásný. Teda to je vlastně, jako vnímám teda, že to jsou spíš takový zatím dlouhodobý pobyty. Tady Tallinn nebo Estonsko, 12 měsíců v Izraeli celý rok, to je nádherný, to jsou takový. Pro mě teda, já jsem taky pobýval v různých, jako třeba půl roku v Barceloně a vždycky jsem to jako měl rád, že jsem byl jako někde déle a více jsem tak jako se ponořil do té kultury a do toho dění, že, společnosti, takže co třeba jazyky, jsi na to nějak jako nasáváš jako houba, nebo spíš jako vždycky s angličtinou jsi to tam porazil? Já jsem na jazyky strašný pako, přiznám se, jako hrozný. Mě to nebaví se to učit a neumím to, nemám pro to ani jako nadání, to znamená naučit se jakýkoliv jazyk je pro mě pak náročný. To znamená primárně snažím anglicky, což je jediný jazyk, který tak nějak jako umím dobře. A potom jako se domluvím, estonsky se domluvím taky docela dobře, ale třeba co se týká arabštiny nebo hebrejštiny, tak to je elementární základ na přežití a i tak většinou jako se snažím přijít jako do angličtiny. Zkoušel jsem to, učil jsem se i hebrejsky, učil jsem se i arabsky, ale bez valného úspěchu, abych byl upřímný. Rozumím, takže ale dá se říci, že jsi minimálně angličtinář. Jsem angličtinář, to je jako jo, to je jako jazyk, který používám hodně a je to takový můj jako druhý jazyk už hodně přirozený. Takže jo, jako jeden jazyk zvládám, ale cokoliv na to už jako ne. Samozřejmě nesmí upenout češtinu, takže češtinář, angličtinář. Přesně tak. Všichni. Jasně, dělám srandu. Super, no tak jo, takže vlastně Izrael a pak teda tam padl nějaký, myslím, Irán, Irák, co bylo dřív? Já jsem odjel do Iránu dvakrát po sobě, když jsem vždycky strávil pár týdnů. Začal jsem tu zemi poznávat, což mě hrozně jako fascinovalo. A posléze jsem pak odjel na několik měsíců do Maroka a Mauritánie, kterou jsem docela dobře projel, pak zase jako nějaký týdny v Egyptě a pak jsem dvakrát byl v Iráku, respektive jednou v Kurdistánu, jednou v jižním Iráku a mezi tím asi ještě jednou nebo dvakrát v Jordánsku, takže taková nějaká moje cesta tím Blízkým východem. OK. Dobrá. A teďka teda, takže jestli se domnívám správně, teda nejvíce se vracíš do toho Maroka, je to tak? Nebo... Ale teď poslední dobou se nejvíc vracím do Maroka. Maroko je pro mě hezká země, jako myslím jako i vizuálně hezká, i zajímavá, je tam spoustu krásných míst, který chci vidět, který jsem třeba ještě neviděl. Teď na podzim jsem tam dělal takovou malou párdenní tour po přístavních městech. Byl jsem v Sáfí, v Alžadídě, v Casablance, což bylo strašně super. A vlastně začíná mě bavit prozkoumávat ty malé místa. Já to vlastně dělám i v Tallinn, i v Estonsku, i teď i v Maroku. Když tam vlastně někoho vezu, no teď vlastně dělám i v Grónsku, protože jsem začal průvodcovat docela dost, tak se vždycky snažím tam mít nějaký jako zájezd, nějaký ty lidi, který tam jako odvezu, s nimi tam strávím třeba týden, dva, ukážu jim to, co je jako důležitý a pak je pošlu domů. A nechám si tam třeba týden, dva pro sebe a já si tam pak ještě jako toulám a vlastně poznám si nový místa, který by člověk buď mohl zapojit do toho průvodcování, což je možná se ne, anebo je chci prostě vidět já a nakonec si řeknu, že to za to nestojí pro ty turisty, nebo i pro mě, že to jako nebylo ono.
ale mám pak možnost si vybírat malý, hezký místa, který mi pak pomáhají pochopit tu zemi a vidět ji celou. To je super. Hezky, to zní dobře. Akorát teďka si říkám, jak ty vlastně, jako když teda jako učíš, to máš vlastně, učitele teda mají mají volno, že prázdniny, letní prázdniny, pak nějaký jarní, podzimní prázdniny, možná nějaký, nevím, týden na jaře, teďka nevím, jaký tam. No. Takže kdy ty jako vlastně zvládáš dělat z toho průvodce? Hele, primárně v létě a primárně o prázdninách. Jo. To je jako prostě ta chvíle, kdy já mám volno relativně. Zároveň i tím, jak učím na relativně prestižním gymnáziu, tak naše paní ředitelka nebo obecně jako vedení školy chce, aby i učitelé byli zajímaví pro ty studenty. Tím pádem je tam jako určitá benevolence ve smyslu, že dokážu pospojovat třeba nějaký věci jako dohromady, jo? Že prostě řeknu to blbě, tak je prostě středa je 1. května, takže čtvrtek, pátek nebo pondělí a úterý já si dám třeba náhradní volno, protože zase letos třeba beru studenty na víkend do Tallinnu, v rámci historie beru je do Vídně, v rámci historie, to znamená, to jsou pak nějaký zase víkendový dny, který já věnuju škole, tak ta škola mi to takhle jako vrátí, že si pak můžu vybrat třeba 2 dny náhradního volna, pondělí a v úterý. A když si to pak dobře poskládá, jo, poskládáš to třeba s Velikonocema, tak najednou už máš 2 týdny skoro, což už je vlastně jako super. Takže je jako náročný, ale jak říkám, prostě škola mě v tom podporuje, protože chce, aby ty učitelé, co u nás učí, taky byli nějakým způsobem, aspoň trochu vzory třeba pro ty studenty v něčem. A jde to. Já to chci dělat, udělám si ten čas, udělám ty přípravy třeba, jo, jako já třeba sice ve škole nejsem 5 dní, když to řeknu, ale stejně já musím dělat přípravy kompletně pro ty hodiny, protože se jako nechci, aby moji studenti přišli o ten dějepis, nechci, aby jako neměli ty hodiny, to znamená připravím, nějaký kolega to potom odučí nebo dohlídne na to, aby se to udělalo. Takže vlastně to je jako dost náročný a je tam obrovská podpora ze školy, ale mě to hrozně baví. Bádera, to zní úžasně. Teďka já si říkám, já samozřejmě zase to se mnou jako souzní a je to jako si myslím, že super věc je já být tím žákem tvým, jakože mít vlastně učitele historie, který jako takhle jako viděl svět, jo, který já třeba si pamatuju, když jsme měli angličtinářku, tak ty angličtinářky mi udělali nějaký pajdák tady v Československu, když to řeknu, jo. A učili nás angličtinu, já jsem potom jel, když jsme vstoupili do Evropské unie v roce 2004, tak jsem přijel do Anglie a teďka jsem jako prostě natahoval uši a říkal jsem si, tak to je ten jazyk, který jsem se, já nevím, kolik let učil ve škole. Já jsem jim nerozuměl vůbec nic. Jo? Takže to mi přijde jako super. Samozřejmě jiná doba, dneska už jsou hranice otevřené, jsme vyspělá země, máme silný pasy, můžeme jezdit. Akorát si říkám, když ty vlastně takhle cestuješ, nebyl by si spíš lepší učitel z zeměpisu? Hele, nevím, já zeměpisu nerozumím. Já vždycky, když poslouchám to, co učí kolegové ohledně jako litosférických desek a tak dále, tak si říkám, to bych, nevím, jestli bych chtěl. Ale hele, je to o tom, že prostě ten zeměpis není jenom o cestování, přestože můj kolega, co učí Marek Měnička, tak ten je taky hrozně cestovalej a je to velká výhoda k tomu. Ale furt prostě jako geografie, zeměpis, to je jiná věda. Já jsem historik, já rád ty věci dávám jako do kontextu té historie, respektive pak ještě třeba kontextu 21. století, když se to jako daří, což jako suprový. A mě tam baví tohleto. Jo, já asi jako můžu, nebo někdy si to rád zkouším učit zeměpis, třeba k tomu jaký jako dojde, jestli rozšířím aprobaci, ale zatím ne, zatím jenom dějepis. Můj studenti možná nebyl úplně šťastný, by mě měl mít ještě na zeměpis. Rozumím. Já jsem si právě jako někdy říkal vlastně, když jsem se tak trošku hledal v nedávných dobách, že bych mohl být učitel zeměpisu, ale asi bych teda úplně, musel bych teda udělat nějaký to pedagogický minimum, že jo, a nevím, jestli bych, no já jsem třeba byl párkrát jako ve škole, že jsem dělal třeba přednášku cestovatelskou, tak to mě bavilo, že jsem byl po každý v jiný škole, v jiný třídě, jo, a že mám rád změnu, jsem takový jako nespoutaný, takže asi by to nakonec to nebylo pro mě tato cesta. Nicméně, další otázka, teď ji nemůžu zachytit. Jsem se chtěl zeptat. Dobře, takže ty jsi tak vlastně jakoby začal Estonskem, teda takový pobyt, pak Izrael, pak tady tenhle ten střední východ, řekněme vlastně Irán, Irák, Jordánsko, teda tam byl nějaký ten Egypt, Mauritánie, Maroko. Teďka se tak jako navracíš do toho Maroka, máš to tam rád. Teď si vlastně dneska si mluvil i o západní Sahaře, tam je to také sporné území, že jo.
Plánuješ třeba, kromě vlastně, já třeba osobně taky už se rád navracím, pro mě to zase Albánie, takže tak se vlastně si zamiloval jako zemi. A vlastně já si myslím, že když člověk začíná vlastně cestovat, tak jakoby se hledá, řekněme, a tak jako zkouší různě, kam ho to tak jako volá, že jo. A jak si nějak něco projede, tak už potom jako se pak jako už má tendenci někam vracet, že jo, protože už jako pořád hledat něco nového, taky to je dost náročné, že jo, někdy vyčerpávající. Takže pro tebe vnímám, že se stalo Maroko. Nicméně, kromě teda tady toho navštěvování, podvodcování, máš ještě něco, jako nějaký takový tajný sen, třeba někde v šuplíku, jakože kam bys ještě chtěl jet se podívat, kam ještě jako třeba si říkáš, hele, ještě tam musím zajet. Tak tajný je moc ne, já jako dlouhodobě bych se rád podíval do Afghánistánu, do afgánských hor. Já ani si nejel v Nepálu, takže taky bych rád jako vyrazil na nějaký trek do Nepálu. Pak je spoustu míst třeba v Evropě, který bych chtěl vidět. Teď se snažím studenty nějakým způsobem nalákat, aby se mnou vyrazili na bojiště první světové války, do zbytku zákopů z první světové války a tak dále. Takže takových těch jako věcí, které by člověk chtěl vidět, je strašně moc a furt jsou nový. Čím víc člověk cestuje, dneska jsem našel nový město v Maroku, kam bych chtěl jet, o kterém jsem vůbec nic nevěděl a teď jsem vlastně zjistil, že boží, jak jsem připravoval přednášku. Takže člověk furt něco nachází, furt něco hledá. Takže je to ten klasický, jakoby, čím, jako vím, že nic nevím, nebo čím víc člověk Jo, je to vlastně jako tak, čím víc člověk si zjistí o té zemi, tím jako víc míst to tam najednou jako zaujme. Jo, jako fascinuje. Doteďka mě třeba fascinuje Leptis Magna, což je rodiště Septima Severuse, římského císaře v dnešním Alžírsku. Jo, rád bych to viděl. Teda keď jsem v Alžírsku, Libii, pardon, vidíš, já nemůžu být zeměpisář, já prostě taky tam, dobře. A to znamená, třeba tam bych se taky rád někdy podíval. Jo, takže ono vlastně těch míst je hromada, ale je třeba pravda, že já poslední dobou se čím dál tím víc snažím, že miluji cestování jako obecně a snažím se mít třeba jako během roku 1-2 cíle, který fakt chci vidět a zbytek nechávám prostě volně plynout. Jo, to znamená prostě, když mi zavolají z cestovky, hele Jirko, nechtěl bys jet průvodcovat, nevím, na Island na 2 týdny, protože tam je nějaká skupina, kterou by tam potřeba, aby to zorganizoval, říkám, jo, jasně, jako pojedu, proč bych jako nejel. Jo, nebo někdo mi zavolá, hele, nechceš tady mít jako skupinu do Egypta, takže jasně, tak jako pojedu, nebo mi zavolá někdo, hele, máme tady projekt, nějaký focení třeba v Holandsku, a říkám, jasně, pojedeme prostě do Holandska, takže se to spíš snažím tak trochu jako přibírat, protože mi a priori baví cestování jako takový. Ta vlastní destinace je důležitá, jako ne, že ne, ale vlastně až jako tak ten druhý krok. Jasně, super. Takže teďka vlastně i kromě toho Blízkého východu, teda Island, kde jste ještě byl vlastně, takhle třeba Amerika nějaká byla? Hele, v Americe jsem byl dávno, strávil jsem 6 měsíců ve Střední Americe a v Severní, nějakou dobu na Aljašce, v Mexiku, v Guatemala a pak toho jako relativně jako hodně, jako skoro celá Evropa. Grónsko teď hodně jezdíme poslední dobou, Gruzie, Laos, Nový Zéland, těch zemí, vlastně já jako asi bych je nevymenoval, protože si to nepamatuju. Jako musel bych, tak jako 20 let cestování, těch cest bylo spoustu a vlastně to nepočítám a nemám zvyku počítat ty místa, že jako asi bych to dal jako dokup, jako ne, že ne, ale vlastně, no, bylo to docela dost. No, tak 20 let, to je no. Dobrá. Teďka, ty jsi to nějak zmínil na té přednášce, že ty teda nějak jako neplánuješ mít rodinu nebo děti, nebo... Hele, to není jako plánování, to je prostě o tom, že jako když by to bylo, tak by to bylo a na druhou stranu jako se to těžko nějak slučuje tady s tím, jak já teď funguju, ale není to nic, čemu bych se bránil, není to ale zase zároveň jako nic, co když náhodou nebude, tak mě to bude nějak extrémně jako mrzet prostě. Já jsem si vybral jsem si to, jak funguju a baví mě to a v tom hodlám pokračovat. OK, já jsem právě nevěděl, jestli to máš jako definitivně zavřený, anebo prostě jak to Ne, přijde. to ne, ale prostě spíš to mám nastavený, takže to není v tuhletu chvíli jako cíl alfa omega, že bych to nezbytně potom toužil, nezbytně to potřeboval. Mám spoustu kamarádů tak má, jeho kamarádek, tak já to takhle jako nemám, jako postavím trochu jinak. A zároveň to jako není nic, co bych nechtěl, nebo se tomu jako bránil. To jako rozhodně ne. Rozumím, takže necháváš to plynout prostě, jak to přijde. Jak to přijde. Jasně, další věc, co mě tak zajímalo, ty jsi zmínil, jakože, jak jsi pověděl o tom Maroku, prostě ukazoval jsi setkání s lidmi, čaj, prostě, já nevím, co tam bylo, různý papča tam byly, různý jako města, starý města, Mediny. A teďka jsem si říkal,
jsem si říkal, teď mi to vypadlo teda, to je průser, to vystříháme. Se omlouvám, že to zachytit. Chtěl se zeptat, teďka nevím co. Jo, že ty si říkal, že aby ta přednáška neplynula, takže prostě fotky, povídání, příběhy, co kde stálo, jak se to dělo. Ale říkal si, že prostě jak tu historii miluješ vlastně, tak, ale že jako nechceš to tam jako moc rozjíždět, jo? Jako myslíš si, že by to ty lidi ubilo, jako máš s tím nějakou zkušenost? Jako určitě, tak ty lidi nepřišli na historickou přednášku o městě Volubilis, nebo o městě Fes, nebo Meknes, nebo Marrakeš, nebo vůbec jako o Maroku. To znamená, že člověk jako musí najít nějakou jako rozumnou míru, aby jako něco řekl. A zároveň prostě nemůžeme jako vysvětlovat všechny dynastie, které vládly v Maroku a říkat, jak skončily a to, že jedna prostě vydělala obrovské množství peněz na dovozu cukrů, protože to v Evropě chtěli a tak dále. Abych o tom dokázal mluvit jako dlouho, ale to prostě jako člověk nechce, protože vím, že ne každý to baví a hlavně říkám, ty lidi nepřišli na historickou přednášku a Lataskou, takže ještě ke všemu vlastně na stand-up, protože to je stand-up festival. To znamená, že ještě přišel vlastně jako spíš bavit, takže ta přednáška byla spíš o vtipných historkách a tomu, co se může jako stát v Maroku, než o vlastním cestování. OK, jo, rozumím. Já jsem vlastně poprvé na tomhle festivalu, takže zatím to tak nějak jako nasávám ten koncept, který... Jo, tak ono to je prostě spíš jako stand-upový, spíš je to jako o příbězích, o nějakých veselých, srandovních historkách, než o vlastně jako tom reálném cestování. Ale teďka takový klasický jako klišé otázka bych řekl, kterou dostávám skoro po každý. Takový to jako, že teda chápu Maroko a nějaký země, do kterých by se jako rád vrátil, který tě jako prostě zasáhli, volají tvoji duši, teda kromě Maroka, nějaký takový oblíbený? Ale mě to je vlastně jako jedno. A popravdě jako jediná země, kam naopak bych se třeba nevracel, tak je třeba pro mě Laos. Ano. A to ne kvůli tomu, že by se mi Laos nelíbil, ale kvůli tomu, že jako obecně nemám vztah k jihovýchodní Asii. Jako nevím proč, prostě já občas jako rád říkám, že tam je džungle, hadi a komunisti a to jsou tři věci, které já moc rád nemám. Kvůli tomu já tam jako nejezdím, ale jinak vlastně asi do všech těch zemí bych se rád jako vrátil. Jo, já vždycky, když řeknu, že se někam nechci vracet, tak tam pojedu, že jo. Já třeba jako úplně nemusím Francii nebo nemusím Paříž. A zároveň ti tam v lednu jedu na školení, takže ono to je takový, jako, já jako málo kdo řeknu ne, když se mě někdo zeptá, jestli někam chci jet, takže to by fakt muselo něco být. Ok, rozumím, jo. Takže to je takový jako vlastně, jak to chápu z toho, co ty říkáš obecně, je, že vlastně tobě je v podstatě kdekoliv na zemi dobře. Ty jsi prostě, dá se říct, jako, že v tom zahraničí jsi jako doma, jako, že prostě jsi jako se dostal za nějakou tu úroveň vědomí, kdy člověk jako už si nepřipadá cize, jako za hranicemi České republiky? Hele, to jsou podle mě dvě otázky, ale ta první, já se necítím cize prakticky jako nikde. Ve chvíli, dokud člověk se drží nějakého toho turistického desatera, když to řeknu, nebo těch 10 nejhezčích míst, jako prostě, když třeba teď jedu s turistama po Maroku, tak se cítím úplně v pohodě a vůbec jako necítím s tím jako cizí, že to znám, vím, jak to funguje. Když potom jako vystoupím tady z toho turistického v tom smyslu, že pak jedu sám a právě jdu třeba do Sáfí nebo do Al Jadídy a tak dále, kde zmizí ta berlička toho turismu, tak tam už se zase cítím jako trochu cize, protože tam jako jiný. Ale doma se cítím doma, jakože tady v Česku. Takže to je pro mě za první nejhezčí země a za druhý asi jako jediná země, kde bych chtěl žít dlouhodobě. Rozumím, já to teda mám stejně úplně, takže naprosto souhlasím. A ty jsi tady jako pražský, ty jsi jako z Prahy, anebo jsi tam jako... Ne, vůbec ne, já ani to vlastně. Já jsem z Helčka Brodu narozený a bydlím v Pardubicích. Ale v Praze učím. Takže jako dojíždím, no. Já Prahu jako mám rád na jednu stranu, na druhou stranu se mi tam nechce bydlet a preferuji menší města, než je Praha. Já do Prahy jezdím rád třeba jako na večer, nebo jako občas tam jako zajedu. Rád mám spoustu míst v Praze rád, jako ne, že ne, ale jako bydlím radši jinde. Ale zase ti úplně rozumím, taky Prahu miluju, matka všech měst, naše krásné hlavní město, ale taky tam nebydlím, no. Mám tam spoustu kamarádů, vracím se tam rád, jezdím tam za biznisem, ale já jsem tady schovaný v Moravském Krasu v Blansku,
Takže ti rozumím, no to je hezký. Ale teda si říkám, a ty Pardubice, není to jako Havlíčkovo Brouk, chápu, tak nádherný město, a Pardubice taky dost velký, ne? Nebo jakože... Jako jsou, ale já teď nechci urazit jako někoho v Pardubicích, ale ono taková velká vesnice prostě, jo, taková fakt jako komorní, milá, dá se tam všude jezdit na kole, prostě je tam všechno, co člověk potřebuje, skvělý vlakový spojení, do hory je to kousek, a to znamená jako pro mě to vlastně tak jako ideální spot, nebo zatím byl, bych se rád teď přestěhoval někam nějakého menšího města jako pod hory ideálně, ale to se všechno uvidí, takže pro mě jako Pardubice jsou taky asi největší město, ve kterém já bych byl ještě šťastný. Okay. Přestože to je vesnice. Rozumím, tak ono se vlastně o Brnu říká, že to je taková velká vesnice. Teda aspoň možná pro Pražáky. Já jsem měl kamarádku, já jsem byl do Ostravy, jsem měl kamarádku z Ostravy, jsem z Lučína, taky 10 000 město a ona přijela z Ostravy a říká, no to je prdel, tady tohle, to vaše, jo. A říkám, jak to? Jo, ono potom tam něco, to je taky prdel. Takže všechno, co je menší než Ostrava, je prdel, jo. Takže vlastně třeba pro Pražáky všechno, co je menší, je, že Brno je menší. tak je prdel, jako tak to jako analogicky. Že když ty větším vyrosteš, jako, jo, tak pro mě to je normální, že jo. No, jasně. Co je větší, že jo, tak když jsi Pražák, tak New York, to je bomba, Londýn, Tokio, jo, masakr, metropole, jo. A Brno je prdel. Pardubice je prdel. Jo, to je zajímavé, jako... jak to ti lidi vnímají vlastně, jako. Okay, tak to jsem takhle to. Okay, ještě jsem tam měl jednu otázečku úplně tak nakonec, teď musím zachytit. Ježíšmarja, co to bylo? To je průser. Nemohnem. Jsem se chtěl zeptat. Jo, takže chceš jako ze přírody, když tak, nebo Pardubice, nebo menší do přírody. Rozhodně. Damane, to budu muset fakt stříhnout. Já už vím, no, Římská říše, tvoje nejoblíbenější jako historické jako období, to jsi jako na to odborník, dá se říct? Nebo... Ne, odborník rozhodně ne, vůbec ne. Milovník, znalec? Milovník, lehký znalec, okay. Ale rozhodně ne odborník, jakože zase tak moc jí neznám, ale myslím, že v tom mám jako docela přehled a dokážu to nějak jako, i jako učitel dějepisu, tak jako musím mít, ale jsou jako určitý aspekty těch říše, který znám jako dobře, kterých jako se dokážu říct, že jsem jako kovaný. Ale odborník ne. Zase až tak moc ne. Dobře, jasně, teďka nejde o to označení. Každopádně je ti zajímavá, co, jako já nevím, teď bych třeba řekl, jsem žák, sedím v lavici. Vůbec by nezajímá dějepis, prostě je to oprus, prostě chci jít na Facebook, prostě za kámošema na pivo. Jak bys mi to, řeknu, prodal, prostě, co bys mi potom řekl? Ty jsi úplně milovník. Jak bys to předal, tu vášeň? Nijak. Jednoduchý, pokud tam být nechceš a pokud se jako učit nechceš, tak co já s tím udělám? Neudělám s tím nic. A co to můžeš udělat je, že můžeš prostě postupně toho člověka začít jako motivovat. To znamená, v tomto případě můžeš prostě, to dělám se svýma prvákama, tak jim dávám historické filmy, které já považuji za dobrý a oni v nich hledají historické chyby. Okay. A tam jako najednou poznáš, že toho člověka to začne bavit nebo to nezačne bavit, tak jako první krok. Pak můžeš klasicky sex, drogy, rock'n'roll prostě funguje kdykoliv, takže vytáhneš gladiátorské hry, jak to nějakým způsobem přiostříš nějakýma peprnýma historkama o tom, jak se bohatý Římanky kupují gladiátory, ještě pokrytý krví a tak dále, k sexu, že jo, tak prostě tohle jako můžeš zkusit. A když už tohle to nezabere, tak už vlastně jako tam moc toho jako nezbývá, no. Pardon, že rezignuje, že ti teda, co se vůbec nechytli, tak můžou odejít teda na to. Ale ne, ale já to prostě mám jako tak, že ve chvíli, kdy tam je student, který to fakt jako nebaví a má u nás na gymnáziu většinou ty jako děcka se chtějí vzdělávat, ale chápu, že někdo tam má prostě jako jiný směr, ať už biologii nebo lékařství nebo něco takového, tak jako mým úkolem jako není ho nějak nutit nebo přesvědčovat. Prostě já mu jenom řeknu, aby nerušil a ve chvíli, kdy si potřebuje dělat něco jiného, tak ať si to dělá. Jako proč prostě kluk, který chce být biolog a dějepis ho nezajímá, tak vlastně to je jako jeho svobodná volba. Já mám dospělý děcka, nebo jako velký děcka, že mi 16, 17, 18, testy napsat musí, práce si splnit musí a ve chvíli, kdy on to plní na jedničku nebo na dvojku, což prostě jde, tak proč já bych ho nějak jako mučil a nutil ho do něčeho, co ho nebaví. A osobně já si myslím, že mým největším cílem a jediným, co chci jako dosáhnout v rámci střední školy, je to, aby moje studenty dějepis bavil. To je všechno. A ve chvíli, kdy je bude bavit a ve chvíli, kdy si i po maturitě občas otevřou nějaký historický článek zajímavý a přečtou si ho, nebo nějakou historickou knížku, kterých vychází hrozně moc, tak já to budu považovat za úspěch. Já jediný, co nechci, tak mít okolo sebe nebo vychovat stejnou generaci
lidí, jako mám kolem své kamarádů, kteří jsou dějepisem znechucený, nebaví je a jsou naštvaný a jediný, co znají, je Zlatá bola sicilská 1212 a neví, co to je, proč to je, kdo to je a k čemu to vůbec mají vědět. Ok, rozumím. Moc hezký. Děkuju. Tak jo, my jsme už na konci rozhovoru, takže já moc děkuju, že jsi přijal pozvání tady promluvit na diváky mého kanálu. Já děkuji za pozvání. A přeji štěstí na cestách po Maroku, šťastné průvodcování, ukazování lidem svět a třeba zase někdy příště. Tak jo, díky moc, měj se hezky. Mějte se. Čauko. Čauko. Ahoj.